Pojištění schopnosti splácet. Zní to důležitě, že jo? Ale většina lidí neví, co si tím vlastně kupuje. Je to nutnost, nebo jen další způsob, jak zas banka může vytáhnout peníze? Pojďme se na to podívat. Tohle pojištění má pokrýt splátky hypotéky nebo úvěru, pokud přijde nějaký problém. Třeba výpadek příjmu z důvodu nemoci, ztráta zaměstnání nebo invalidita či smrt. Zní to rozumně, ale pozor, ne každá nabídka bude dávat smysl. Často se stává to, že bankéř při uzavření neřekne klientovi to nejpodstatnější, a to, na co se jeho pojištění nebude vztahovat. Navíc, někdy vám tohle pojištění banka téměř vnutí, protože vám díky tomu může nabídnout nižší úrokovou sazbu. Ale ve výsledku zaplatíte víc na pojistném, než ušetříte na splátkách. Chceš pojištění, které tě opravdu ochrání? Pak ho vybírej podle svých potřeb a ne podle toho, co chce banka. Banka si pojištění vždy ošetří primárně splátku svého závazku, ale bude vám krýt pojištění i vaše ostatní náklady. Každý klient je jiný a proto by každé pojištění mělo být šité na míru jeho situaci. Chceš vědět, zda pojištění ke tvé hypotéce či úvěru dává smysl? Napiš do komentáře pojistka a společně se na to podíváme. Pro další tipy ze světa financí mě nezapomeňte sledovat.